Kaktus lidi, takže já vás zdravím, tohle je náš první let's play ze hry Minecraft 1.3.2. Takže já vím, že jste se na tenhle let's play už i těšili, mně to je úplně jasné, tak se pustíme hned i do hraní, takže nepustím. Ahoj lidi, já vás zdravím, tohle je náš první let's play. Já vím, že jste se na první let's play z Minecraftu určitě už těšili. Budeme hrát na survival. Pojmenujeme to LP, SP, SP, MP, teda. Je to? Seed si dáme, je to, teda. Počkat. Jo, LP, SP, je to. Track má tak. Dobrý, tak. Default, jo, tak. Můžeme jít do toho. Tak jo, bude to chvilku trvat, protože já když natáčím, tak mám málo FPS, potom se mi to nějak bugne, přehodí mě to na hlavní prostě no toho a už se mi to hned zapne. Tak jo, to je dobrý seed, to se mi líbí, máme tady hned po boku ovečky. Tak jak jsem četl na Minecraft foru, tak by tady někde v pouštích měly být i nějaké pyramidy. Jak vidíte, mám skin, který neuvidíte, když mě potkáte v nějaké hře. Vidíte tady tak. A zepředu jsem tak. Tam nějak lítá ta ovečka s ostatními, to je nějaký parkour asi. Ovečko parkour. Že by? Tak já si jdu natěžit pár cobblestoneů. Tak teďka, jo, tam bych mohl, ale já jdu sem radši, abych potom nějak aj vylez. Budeme potřebovat 9 cobblestoneů. Tady je hned železo po boku. Já to tady jdu nějak, hele, dlouhá chodba, která se mi tady líbí. Nevím, jestli se mám zabydlet v jeskyni nebo v nějaké té pyramidě. Tak. Potřebujeme ještě jeden kobl. Jo, tady máme další. Fíha. A hned jak si uděláme celý ten set, jakože věcí. Hele, tady nám zapadla nějaká ovečka. Chudák ovečka. Ale tam máme ironu jak něco. Tam máme krafťák. Ahoj. Ono se to samo hitlo. Určitě se mi líbí tahle verze. Je to super verze, baví mě to tady hrát. Hra mi jede čistě bez žádných lagů. Hele, někdo bije nějakýho. Aha. To je úplně stejný, jak jsem točil předtím, zase mi nevyšly styky. No, totiž já sám přiznám, já jsem to točil už 3krát. Jednou mi nešlo audio, nebo zvuk. A druhé, ježiši, kurňa.
Po druhé mi nešlo natáčet, nebo jako první jsem to úplně natočil v klidu, potom jsem to nemohl natáčet, jako to jsem natáčel s Rapsem, že jo. Nemohl jsem natáčet, potom jsem nemohl prostě, no, potom jsem si musel stáhnout nový programek a prostě teďka mi to jede úplně dobře. Tam to bylo tak, jo, počkej, já si jdu nafarmit levely. Jak vidíte, tak nám uhlí už dává i levely. Ale jenom nějaké, počkat, slyším zombiáka. No já to vyčutám až potom. Jo, cesta nahoru. Jo, tu máme ovečku, ale ta je dole, já chci nějakou ovečku nahoře. V těchto let's playích zažijeme mnoho zážitků. Hele, lol, já teďka, jsem si myslel, že tam je wooden plank. Co ty se, ovečko, skováváš ve stromě? Stejně ti to nepomůže. Haha, ne. Prasátko zabijem. Tady je prasátek. Kurňa, tady tohle prasátko, jak vidělo mě, jak jsem zabil toho jeho kamaráda, tak to vidělo a radši uteklo. A stejně mi to maso dal. Ale. Aha, já, že to je vlna. Jsem tam viděl jenom tu hlavu toho kuřete. To je hustý. Ne, není. Ale tady máme ovečku. Kolik máme vln? 2. Ty jsi poslední. Sorry, že jsem zabil tebe, ale jsi byla blíž. Tak. Teď si vytvoříme postel. Tak jo, sněl jsem kuře a to mi moc nedalo, takže si natěžím 2 cobblestone a udělám si pec. Z nějaký ninja ovce. No, nezní to tak srandovně, jak jsem předpokládal. Se tam točila jak... Rád bych našel nějakou tou poušť. Ale tak pro začátek bychom se... No, někdy najdeme určitě poušť. Pro začátek hlavně mě nežduchni dolů, když jsi takový ninja. Ups. Pro začátek, jak bude noc, lak. Teď teprve tam. Jo. Já jsem si chtěl uvařit ty blbosti. Tak 11 masa, tak maso se vždy hodí. Kurňa, ale těch stromů. Ale tam se dívá, kdy zapadne měsíc, tam ta ovce. Teda kdy zapadne slunce, ježišmarja, už se pletu. Kurňa, co jsi přivolala na pomoc ninja ovci nebo co? Hele. Jo, vlastně ono to dává XP. I to maso. To jsem vůbec nevěděl. Boom do ninja ovce. Tak. Potom se vypálíme ještě iron ore na iron ingot. Tak jo.
Počkat, my hrajeme na normal. Když budeme něco stavět, tak si dáme peaceful, protože nechci, aby mě otravovali monstra při stavbě. Tak. No. Docela, no, dobrý je, že jo, nejlepší by bylo, když jsme vykutali nějakou tu věc. Jo, třeba diamant, takže by nám to dalo aspoň těch 20 levelů. Diamant je drahý, jo. Že by nám to dalo aspoň těch 20 levelů. Ale vybral jsem si dobrý sít. Je tady dost oveček a tak dále. Tak jo, v dalším díle, no, ještě to nebudu jak kdyby říkat, aby jsem to netočil znova zase. Jak dopálím ten iron, tak to už bude určitě i noc. Já si tady už dám nějaký bloky, počkat, jde položit na to, na listí, nejde. Jsem si myslel, že jde, ale nejde. Mně se zdá, že monstra za mnou nebudou moc vylízt jedině, kdyby to byl nějaký ninja. Mě palí ruka, schladit, mě hoří postel, Ne, to byla ovšem sranda. Tak, jo. Sakra, už bude noc. Ne. Takže tam teda Iron Pickaxe. Dál si uděláme mečík. Super. Vylez. Hrajte si s ním. Ze dvou si nic nemůžu udělat. Hop. Mám uhlí, mám. Dík. Tak jo. Čekat. Fakt. Jde psat? Jo, jde. Pod nickem The Micropole byste mě mohli najít i na nějakém serveru. Pokud se díváte na nějaká videa, určitě tam dám nějakou pozvánku na nějaký server. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr, koment a sdílejte svým přátelům na Facebooku. Ať se taky podívají na tady tyhle videa, co natáčím. Určitě se podívejte i do doporučených kanálů, ve kterých je například, už ani nevím kdo, určitě Minecrafták, Vedry, možná i Gonky. Moc lidí je tam prostě, tak se určitě podívejte. Takže čauec.